Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu našeho Space Arena hru Lord of the Rings, War in North, a pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. A v minulém díle jsme se seznámili s Belramem, našli jsme vlastně to tu krásné místečko na přenocování, když vlastně tady žádná noc nebude, ale je tady hodně toho, co se sekat. No a samozřejmě jsme už poznali co Aragorna a tohle Lidl Gimliho, no a tuto spanilou slečnu. Dobře, jdeme dál. Teďka jdeme rozmrhnat další skřety. Jo, tyhle ty jsou fakt skvělý, ty jsem měl rád tu část. Ty pičo, ten jejich dubbing ještě k tomu. Přivoláme Belrama. A aspoň vám to ukážu. Jo, takhle to taky jde. Tak. A se tady s váma nebudu moc srát, já vás tady pěkně sesekám a bude to. Tak počkej. Já vždycky automaticky běžím sem, že bych sejmul toho mága, ale on už je bez hlavy. Takže to je úplně jedno. Počkej, tam tady ukážu jeden skill. Já nevím, jestli jsem ho už ukazoval, ale asi ne. Jinak chtěl bych vám strašně poděkovat za ohromnou podporu, ne co se týče zhlédnutí, ale co se týče komentářů, které jsou pro mě stejně nejvíce potřebný. A překvapili jste mě, hodili jste tam 10 lajků, 10 palců nahoru prostě a 10 komentů, což je fakt jako extrém, jako 10 komentů, co jsem hodně dlouho neměl. A tak za to bych vám chtěl fakt poděkovat a jenom bych se chtěl omluvit, jestli můj hlas je úplně v prdeli, tak jo, jsem nastydlej, ano, nastydlej v červnu, ano, je to divný. Potom tady tím, jak se sundaly teďka ty roušky, tak se navalily všechny ty skurvený chřipky, tyhle sračky. Takže se na to omlouvám, ale přece jenom. Aspoň si to užijete, aspoň s mým chraplákem. Dobře. Dáme tady ty bedny a myslím, že dneska bude boss fighting. Myslím si, že dneska bude ten fucking good boss fight, což znamená, že dneska odejdeme z Fornostu a já samozřejmě nebudu spoilerovat ani film. Já jako jste v komentářích říkali, že spousta lidí ten film nezná, což jestli tohle nikdo nezná. Tak já sám udělám to se svým manažerem, stačím vám do zítě dlouhou špičatou věc. A on se pak podíval na všechny tři filmy, takže jsem ji zase vyndal, ale nebylo to můj pták, nebyl to můj pták, byl to ovladač, no, byl to ovladač na televizi. Je to tak. Tak, tady máme takovýhle souhrnné informace, já tomu říkám statistiky, nevím proč. Tak je současná oblast Fornost Cimbuří, tak jestli tohle bylo Cimbuří, tak ty vole. Tak já jsem gastrol, ty vole. Současná čistost normální, dal bych tu těžkou, ale to bohužel nejde, že jo? Nebo jde, ale až na konci. Tajemství nalezeno 1 a celkem úrovní 1 z 1, okej. Okay. Tady to pekuc jsem já, není to kreklý, už se to jednou říkal, jestli nechápete, tak nevím, no. Je to druhý z týmu chat, který vám samozřejmě nebudu dávat. Protože se mě tam všichni přidávali. Samozřejmě, z týmu chat je v popisku, kdybyste si mě chtěli přidat, tak určitě zahrajeme něco. Cokoliv, mám třeba Dead Island nainstalovaný teďka. Takže určitě nebude problém, pánové a dámy, samozřejmě. Tak zase dlouhý loading screen. Já teda nebudu spoilerovat. Počkáme. Teda nebudu spoilerovat žádný příběh té hry, ani knih, ani filmu, protože jak jsem říkal a jak samozřejmě lidi říkali v komentech, že to hodně lidí nezná, tak to teda nebudu říkat a dáme dneska, snad se dneska dostaneme z Fornostu, jako no. Jenom chci říct, že tady tahle ta hra je hodně obsáhlá, tady budete mít vlastně Nazguly, tady budete mít Zlobry, tady bude všechno vlastně, takže mňamka. The wall is clear. Well done. I am free to fly unhindered. But there are others fighting in the city. They may need our help. Could it be Elrond's sons? I cannot say, but they move with stealth, and they leave a trail of slain enemies in their wake. That sounds like Eladan and Elro here on both accounts. They are likely heading for the Citadel, just as we are. Then let's push on. Maybe we'll meet up with them. I will shadow your movements from above. In open ground, I can strike against our foes. Call on me when the need is great. Jasně, kamaráde. Teďka řeknu něco, co samozřejmě nebude spoiler. Tahle ta hra je něco jako ty. Ono to hák. Hej!
Tak to je fakt super. Hej! No, hezky se uklidni. Tady ta hra má jako hodně RPGček, tak myslím, že i Witcher, ty vole, trojka, teď nevím. Teda asi ne. Tak to má víc konců, já teďka fakt jako jsem tak píčovinu, tak se omlouvám, já teďka Witcher nevím, teďka trojku si nepamatuju moc, ale prostě myslím si, že taky má víc konců, tak prostě tady tohleto má si dva konce snad myslím, ale nebudu samozřejmě nic říkat. Tak, tohleto jsem už asi ukazoval. Tohleto jsou ty shopy, jak tady jsou vždycky občas takhle ukázaný, tak si můžete prodat ty srajdy, co jste vlastně našli. Takže jako... Jo, dobrý. Takže, počkej, tohleto nemůžu mít, prodat předmět. To je nějaký meče, to všechno mám. Já jsem to vlastně už asi prodával jednou. Já teď tyhle nevím, asi jo, to jsem ukazoval už. Okej, no. Tady to si koupím, to vypadá dobře. A pak samozřejmě se můžete, já už nemám prachy. Pak samozřejmě si můžete... jít překovat ty věci do... Aha, jsem koupil plnou sračku. Jak to vypadá aspoň? Vypadá ještě hůst, jo. Tady to má ještě plus jedna obratnost, takže to je jasný. Já už jsem to vlastně ukazoval, jsem totální kokot. To je jedno. Co pak to tu máme? Eradan and Elrohir. To jsou dobří elfové, to jsou skvělí kluci, to se skamarádíme, ještě uvidíte. Tak, kdo pak tu chce dostat na prdel hezkým mečem? Ty vole, teď je, jako, on tady zase vypíná ty skilly a já si chci vzít jenom ten posranej luk. Počkej, tohle to nejde, tohle nepůjde. Tohle to jsem dělal na konci epizody. Haló. No. Já jsem... stále mítrní. Přijde k altem. Ale do prdela, já jsem piča. Ne, na altu není nic. Ježiši Maria. To je to, co se mi dělo na konci... Na konci minulý epizody, ty první. Tak se mi tam nechtělo... nechtělo vzít... Vlastně... Luke je na kolečku, že jo? Luke, nebo kuše, pokud hrajete za Gimliho. No toho prostě, za toho cápka. Tak... Máte hezky střelnou zbraň. No a... Tady ta sračka najednou začíná přepínat ty skilly, já si potřebuji vzít ale ten meč, teda ten luk prostě. Takže jako nevím, jak tohle uděláme. Chat tam je ještě, no to je fakt super. Hlavně, že tady je chat, tyjo. Já se v tom nechci moc hrabat, ale... Pičo, jsem debil, no. Zkusíme to takhle udělat, já nevím, ono to asi nepůjde, ale... Tak ono tady ani není moc potřeba ten luk. Jako, co teďka si... Počkat, co si pamatuju, tak... Myslím, že tu není moc těch... částí, kde byste moc stříleli, takže myslím, že... Když to nebude fungovat, tak nebude taková tragédie, no. No, nic, prej. Tak jdeme teda meče. Tady máte pěkný krytí na tom CTRL právě, takže vás to hezky vykryje, takže stačí podržet a on to vykryje úplně všechno, nemusíte to na každýho zvlášť. Ale je to se mnou hodně bídně. Ty vole, ten lukostřelec mě ale sere. To tady budu čekat, než o něho snipenou, protože já střílet nemůžu. Nebo možná jsem úplná píča teďka, ty vole, já vím, čím to je. Já nemám luk, co? What? Teď to bude tím, že nemám luk 100%. Ale já jsem přece střílel na začátku. No jasně, to bude tím, že nemám luk, ale jak to, že já nemám? Jsem asi prodal, to jsem úplně debil, ale...
No tak to je zase moment do, bez off, už to vidím, tyjo. Tady máme pak ještě ten, na prozkoumání místečko, kde to si určitě vezmu. Jo, počkej, tady. Tak, ukaž, co máš pro mě. Šípy, a teď to potřebuji. Luk, jo. No, FPS dropy. Luk, a teďka mi řekni. Vždyť já mám luk. Já ho, aha, já jsem úplně debil. No tak ty vole. No jo. Tak to je, ale to je, to se klepe jak píča. No jo, já jsem úplně debil, ježíš. Kážu, to je na, já jsem, když to bylo na druhé straně, to bylo na týdle, ne na týdle, no to je jedno, necháme to být. To je jedno, to je jedno. Hlavně, že mám luk. Já jsem ho neměl jenom vzatý, já jsem ho prostě neměl jenom zase na sobě. Jsem úplně kokot, tyjo. Tak, Velerame, pomoz nám. Aha, ještě ne. Jo, děkuji pane, jsi velký kámoš. Ale moment, já tady mám ještě... Tady jsou secrety samozřejmě v té hře. No a tady je jeden známý, který, no známý, ta hra samo známá jako není, ale pro mě je ten secret hodně známý. Tak tady, když půjdete vlastně dolů, pro ty, co to budou hrát ještě, tak, čo, no, tak tady máte zase už ty stopy, no a tady máte krásnou truhlu, takže tam bude nějaký cash asi, nevím. Přilba, prachy, jo, dobrý, vezmu, to jsou všechny věci, které se jí prodat pěkně, takže myslím, že z toho něco kápne. Jinak se tady můžete pak kupovat vlastně i ty body na toho Velerama, který vlastně vám pomůže často. To budu využívat hodně při těch boss fightech, ale samozřejmě má i to, má to svý mouchy, třeba když je boss fight třeba někde v nějaký jeskyni, nebo prostě někde v baráku, nebo prostě když tam má strop, tak se tam nedostane Velerama, takže to budete mít trošku těžší, ale myslím, že to nebude takový strašný problém. Tak jo. Tak je teďka jdem, jo, jasný, teď se znamím vlastně, i ale jasný, vy. Tak ty vole. To není oblehací, to je spíš obrana, ne ty vole, jsi to zase řekl. Bude obraná kůšené obleha, ty vole, kolik vás tu je? Pačkej, já se musím nejdřív tady zbavit tohohle mamrda, který tady se mnou dělá pěkný píčoviny. Dobře, teď jsem to zase posral trochu. Ty vole, jo, oni mají mají černou krev, no to je pravda. Jsem to bylo vlastně vidět i ve dvojce pána prstenů, což tam právě ten Gimli tam našel na tom... Na tom listě tu krefa. Fuj, skřetí, každý to zežral, prase jedno. Trpasličí. Dobré. A promiň ženská, mám si mě zabil. Tak, počkej, ty jdeš, yes. Dobrý, to bychom měli, no neměli, ale... Něco málo máme, tak, ty lehni, počkej, já vlastně můžu udělat tohle, já jsem píča. Aha, nemůžu, já jsem kokot, ono to nedošáhne na tamty. Tak. Já už jde, už jdou chlapci na pokec. Ty jo, kolik tam těch XPček na mě. Nice. No já ti pomůžu. Říká se děkuju. Kam to odlít? Šmaria. Teďka oni vylezou. Jestli se nemýlím. Jakože mýlím, jo, nemýlím, dobrý. To je takový o ničem, když tady snipesím a nejdu
Nejdu si tam prostě pro ně s mečem, ono to ani nejde na ně vylíst. Tak, už by to mělo být všechno, ne? Ne, jak prej ne. Tady ještě jeden nadšenec. Jo, tady na tohle nedosáhnu, takže... Všechno? Myslím, že by to mělo být všechno, oni jsou v klidu, už jsou zase v té póze prostě, kde nemají ty meče takhle připravený, jo, takže pohodička, já tady oberu všechno a jdeme na první, náš úplně první boss fight. Na to se těším. Tak jo, já nevím, vlastně nemůžu říct nic, vlastně já jsem píča. To je problém, tyjo, tady s těma spoilermach, jo, já mám za to, že to všichni celý svět zná, prej ne. Ne, tak to je jasný, že ne. Oh, power. Jo, power, to jsou ty... To ani moc nevyužívám, ale... Oni tady máte vlastně vpravo, dole, tam máte vlastně nějaký skilly, jak tam máte tři skilly. Jeden z nich je Belram. Co se zase zbagnul? Ježišmarja, to je fakt Lidl Gimlet, jo. No, tak tam máte vlastně Belrama, pak tam máte takový, jakože jste neviditelný, nebo co? Ne, jo, no něco podobného, co vám hned vyprchá zase. A pak tady máte vlastně tohle tu velkou tu, že jo. A ona vám to postupně bere tu modrou svini dole. To je vlastně power. Takže to jsou ty... To jsou, že jakmile vám to modrý vyprší, tak to musíte dobít, jinak prostě nebudete moc ty skilly dělat. Kromě toho Belrama samozřejmě. No a to červený je, že se vám doplní životy, tak to je jasný. Oni se vám trochu doplňují, ale není to žádný Counter Strike. Troll, be careful. Pojď kamaráde ke mně. Pojď ke mně. Pojď ty můj ňušňáčku, já jsem se na tebe tak těšil, prostě tebe jsem viděl poprvé v mori, ty vole. Zase spoiler, na tady je to tady nějaký. Ty vole, ty jsi blb. Jsi fakt blb, kámo. Počkej, pojď si po mně. Díte, nemůžu mu tam dát prostě. Nemůžu mu tam prostě pustit toho Belrama, protože není dostupný, že jo. Nebo není dostupný, jako bych mu volal, ty vole. Uživatel Belram, kurva. Není dostupný. Opakujte akci později. Ty vole! Tohle bych dostal jednou jakouhle majznu. Ty vole, ještě nás podkopeš, ty blbečku. To nebude moc pěkný. Tohle to je ještě easy, jako oproti tomu boss fightu na konci Fornostu to bude... Není to spoiler, neříkám nic důležitýho, to je jenom prostě... Jasný, že to je Souls, tak tam budou boss fighty, že jo? Počkej. Půjdeš si hezky na meč, ty parchante jeden. Sesklej, vole. Přerostlej, vole. Lehni. Poslouchej pána. Ty vole, mi dal docela šlupku, ale... Ještě žiju? Ještě žiju. A, tak dám trochu vedle, jsem úplně píčus. Lení. Ty jo, má sílu, no tak je to zlobr, co bych chtěl. Troll. Anglicky troll a ve filmu to říkali zlobr. Obr zlobr. Tady samozřejmě na ně taky fungují ty dorážecí killy, to uvidíte hlavně u konci hry, tam to bude hodně pěkně udělaný. Ty vole, nás podkopeš, to na nás spadne celý, ty vole. To je jako když ty vole, deváťák vleze do feťáckého doupěte a začne tam bozit všechny ty sloupy, jak jim to taky spadne, ty vole. Už nebudete mít kde kouřit, čuráci. Já mu budu dávat trošku ty šípy nějaký, aby aspoň trochu si mě zapamatoval. Ty vole, to je debil. Oh! Tak to ani nebyl potřebný ten velký kill jako na konci.
Someone's coming. Besting a troll in combat. That is no small feat, friends. It would appear that we are on the same side. Perhaps we could be of assistance to each other. Allow us to offer a hand. Nice. Tady jsme se setkali s elfy. Posraný loading screeny. Andriel, is that you? Well met, my friends. We were told we might find you here. I am truly glad to see you. Allow me to introduce my companions. Eridan of the Dunedain and Farin of Erebor. I present to you Eladan and Elrohir, the sons of Elrond Half-Elven. It is a pleasure to make the acquaintance of such skilled and courageous warriors. Was it the three of you then who freed the Great Eagle? Yes, Beleram is his name. That was well done. But what brings you to Thornost? Hmm. I was the guard at Sarnford when we were attacked by black riders out of Mordor. We brought word to Aragorn and Bree, and it was he who sent us here. That is grim news. But I fail to see why Aragorn chose to send you to Thornost. The Black Riders are in league with a man called Agendower. It is he who commands this force. I begin to understand. Aragorn wishes you to distract Agendower. Yes, that is our mission. But now that we have joined forces, we can do more than distract him. Let us cut the head from this Serpent of Sauron. Agreed. But first, we must find him. He is certain to be in the Citadel at the heart of the city. We must attempt to make our way there. No easy task amid these crumbling ruins, and a host of orcs and goblins will seek to bar our way. If we are separated, press on toward the Citadel. There we will regroup for our final attack. Dem na to. Very well. Let us begin. Follow us! Fajně, takže teďka bude docela dobrá bitva, tu mám rád. Tahle ta bude good. Uhni. Dobrý. Tak máme trošku něčeho na prodej. A nějaké mince, dobře, dobře. Tak jo, jdeme. A jo, oni mají vlastně ten... Tu kuši, ty vole. Ty. Ty píčo, ten jede rychle, jako docela jsem myslel, že oni jsou pomalejší s tou kuši, jako si v kuchnu. A vlastně jděte si pro ně, já tady zabavím někoho. No, to jsou jenom lukostřelci. A tady máme nové animáky. Ty tu nebyly, to jsou vlastně stejný goblini, jenom mají lepší zbroj. A nejsou... Hodně dobře vykrajou všechno, ale nejsou to nějaký mástři úplně. Jo, tady máte vlastně i minimapku, to jsem objevil nedávno, to je právě na kvěčku, jsem omylem dal Včko. A tam, tam máte vlastně vidět všechny svý druhy a máte tam vlastně i, tyhle dva tam nejsou. Ale je tam ukázaný, kam máte jít, když chcete jít na úkol a je tam všechno vlastně, no, takže. Je to pěkné, jako pěkně udělaný, fakt jako hodně promakaná hra a prostě jenom tu krev, jak tady má na tom toulci, prostě všechno to je. Ty grafické krása a všechno. Nádhera. Tak počkej, ty jdeš... Ne, jsem se pěkně posral teďka. The ruins are a maze of streets and pathways.
We will search this way while you three try another route. We will meet at the Citadel, if not before. No jo, ty vole, zbabělci jedni zdrhaj. Tak jo, dobře, tak zmizte, já si teda jdu udělat to, co potřebuju. Tady to jsou, to jsem asi už ukazoval, jsou věci, které vybuchujou, to si počkáme, jak přijdou. Jo, tady vlastně, teďka tady jsou nějaký dva ty, já to nebudem teďka s nima srát, ale teďka je dobrý to odsnipe, protože byste sami vrhli vlastně s mečem, to není úplně lehký. Ale jsou těžší bitvy jako tohle. Tady vlastně musíte hlídat jenom tohle a tyhle ty vlastně. Pak při dalším vlastně útoku budou líst ze stěn ti malí goblini, takže to jsou svině. Nejhorší to budou teďka za chvilku, budou hořící goblini, kteří budou vybuchovat, to budou velký problém jako. Tam bez luku to nedáte. Takže právě teď jsem si vzpomněl, že musím mít ten luk a ještě ho mám, tyjo. Jsem si lehl, že jsem to rozbil a ono to a tady už lezou. To jsou ale ty pravý ještě, to nejsou ty vybuchující. Tady ty budu chránit, aby nechcípli. Pak tam ještě bude ten boss fight, ten bude hodně dobrý, ten na konci. Já nevím, jestli s tím dneska snad, jo. Měli bychom, tak počkej, pojďte. No tak super, co se teďka, ale jedno. Stejně to nedává moc velký efekt. Ty vole, jak jste se ke mně dostali? No ale teďka než je nevyřídím rychle, tak oni sem nalezou. Teď to vykrejvaj zmrdí. To oni teda lezou i ze zadu, to jsem si ani nevšiml jako. Ty vole, neser. Nebo to nějak záhadně obechle, já jsem si jich nevšiml, tak to je taky dost možný. No. Doporučuju si určitě pustit celou trilogii Pána prstenů, to je jako... Určitě doporučuju, pokud vůbec chcete vědět vlastně ten příběh té hry, tak určitě doporučuju, to není jenom blbá sekačka zombíků, teda zombíků z křetů. Tam vlastně máte příběh, který je opravdu souvisí s těma knihama i se hrou. No, nový animáček! Ne animáček, ale enemáček, jako enemy. A počkej, počkej. A ne, jo, dobrý. Počkej, tebe si kuknu, yes. Já bych chtěl tebe si sejmout, víš, protože ty jsi takový novej, ty jsi tady ještě neskušený, já ti ukážu, jak se seká do nohou, ty umři. Jo. Ne, ty jsi můj. You are my. Tak, a... Jej. Tohle už je ork. Tohle už je skřet. To ostatní byli goblini. To byly takový svinstva, teda skřeti jsou taky svinstva, ale tohle už je vlastně ork a pak tady budou vlastně i skuruči, který byli ve dvojce hodně vidět. Vlastně od Sarumana, že jsou skuruči vlastně nejenom od Sarumana, ale i od vlastně Saurona z Mordoru, takže... takže jsou vlastně... Je jich víc, no. Tak, tady máme vlastně ty kokůtky, který vybuchujou. Skřetí ženisté, co do hajzlu? Jaký ženisté do hajzlu, jsou jaký skřetí, to jsou vybuchující gobly? Děláš si prdel? Jak to je? To hajzlu. A tady dokonce jsem úplně omylem teďka našel, to ani nevím, že tu je. A šípy, super, šípy potřebuji hodně, teďka budu využívat. Dobře, jdeme dál. Ještě vylezou. Se možná měl odpálit potom do prdele. A ono je to jedno, ono je to... Kam to jede ten... kam jel ten, kam jela ta kořist.
víte co, snipřete to tady, já tady budu chodit, mě tohle to nebaví. Ty vole, houbičky. Tak, jdem dál. Čekat. Jo. Jo, teďka tady to je jaká fintička. Odpalíte tu zeď a přijdou další, no. To je na prdel. Tak. Jo, tohle bude dobrá bitva. Tak, tohle ten vlastně udělal, já nevím jak to mám nazvat, magickou vlastně jakou bránu nebo co, která vlastně když tam střelím šípem, tak jim taky nic neudělá a taky jim dobíjí životy, jako to dělám, jako to dělá vlastně Andriel, takže to jde úplně v prdeli. Já vám ještě do toho umí střílet takovýhle pecky, no, takže. Ale když se k němu dostanete, tak je slabý jak píča. No, ještě dole. Ještě sebou škube. Hergot! Pojď sem. Ty jsi myslel, že se na tebe vyseru, jsi hned vzal zase tu svoji hračku a boom hajs. Tak pojďte hoši. Jo, já jsem musel, jo, já vlastně musím ještě udělat to, co? Jo. Musím ještě otevřít bránu. Ta brána se zasekla, jak chytrý, vlastně jsem to čekal, tyhle takovýhle problémy, brána se zasekla, musíme počkat, až se trošku bude trvat, než se vlastně nahodí zase zpět, takže to znamená, bojuj a přežij, no jasný. Ježíš ne, ty vybuchující svině. Oni vám tady hrozně lehce nalezou do toho, tady z těch stran a budou vás tady šoustat, nebo za chvíli uslyšíte prostě, jak za váma takový ten skřetí goblin, pro ten, prostě ten goblin a ten oheň za váma, že už budete jasný, že to za váma bouchne a nebudete moc smizet. To bude super. Tak to jsem přežil lehce, tyjo. To si vůbec nečekal, já jsem se s tím dříve docela srál, ty vole, no, to bylo 2014, nebo 15 možná, jsem to dostal, tyjo. Ty vole, no to je nostalgia, normálně. Jel jsem to na 15 FPS, protože jsme měli prostě jaký kšund doma, ještě XPčko, nebo snad, no ani ne, to bylo trošku lepší, nebo nějaká Windows, nevím co to bylo. A jelo to na 15 FPS, já jsem byl rád, že, ty vole, pán prstenu, dá se to hrát? Jsem dříve hrál jenom Age of Empire 1 a teďka tohle. OK, dobře. Jo, jasný, vím. Teďka, jo, teďka tady budou noví goblini, jsou vlastně ještě lepší než ty, který jsme měli vlastně na začátku hry. Nebo, on vlastně v těch, v tom kanálu na začátku. Tenhle ten zmrt. Což vlastně jo, můžu to tady sekat vlastně mečem, ale za chvíli ze stran polezou ty posraný vybuchující, takže to budu muset počkat trochu. Budu muset šetřit šípy hlavně. Tak, počkat, tudy. Jo. Tady se to dobře ustřílí, ale pak vám tady začnou ještě dělat problémy jiný a nebudete mít čas je odsnipřit. Taková, chodí ty vole na smrt, prostě je po jednom na popravu, tyjo. No už je slyším, jsou u mě, ale já nemůžu. Tak počkej, já musím. Tady jsou už teda vydlízený a tady už nic. Jo, je to to, co jsem si myslel. No a ještě k tomu polezou vlastně z těch stran, že jo. To už nebude úplně lehký.
Tohle bylo teda zajímavý, tohle doražení, ty. On byl na zemi a on, teda on byl na nohách a on stekl do země a zabil ho. Si mu utízl, rozsekl mu nohu asi, nebo já nevím. Počkej, ty ještě žiješ? Už nežiješ. Jsi mrtvej. Jak z nich zbyde jenom taková ta kašička, ty, to je poje. To je zajímavý. A, do prdele. Já si za chvilku půjdu opravit věci do forno, teda do toho dobrý, do hůrky vlastně, do blavědnice. Takže uskakávého poníka zase, doufám, že tam bude sedět Aragorn, ale nevím, jestli se tam nadá jít. Já jsem vždycky šel jenom právě do toho, k tomu kovářu si překovat věci a nevím, jestli se dá jít vlastně zpátky do, ke skákavému poníkovi, k Aragornovi. Nevím, no. Asi ne, asi to nejde, já nevím. On, nebo to jde, ale on tam nebude. Tam vlastně si můžete vybavovat vlastně ze všema skoro. Tam je fakt jako lidí, jak cecek, ty vole, v bordelu. On se s nima můžete bavit normálně, i když nevím, kdo se kurva baví s kozama v bordelu. Dobře, necháme tohle téma. A... jo, prostě myslím, že tam jsou i vedlejší úkoly, nevím, jako... Počkej, tady jsou... úkoly. Forno, vedlejší úkol, fakt že jo. Vyhledej někoho, kdo by byl schopen dešifrovat podivný text na svitku. Fakt jo. Najdi druhý artefakt. Ty vole, ani nevím, že to jsou, jako vím, že to jsou vedlejšáky, ale jsem je nikdy v životě nedělal. A navíc nevím, jak se jako... jak to dělat, jako já jsem nedělal nikdy, takže nevím, jestli to je jako úplně u normálních těch, anebo... nebo nevím. Tak. No, odevřete chlapci. Děkuji. Vy se o něco snažíte, pánové, jo? Šťastný let? Jo, tam máme jít, ale já jdu si tady vybrat ty věci. A hlavně jdu do obchodu, protože... mi došly rohlíky a mlíko, ne, já si pravdu, potřebuji si opravit ty věci a možná prodám nějaký srajdy, co jsem nazbíral. Prodat předmět. Čekej, tady to má 58, 26, 25, ale... já si prodám tohle. Tady máme štíty nikdy nepo... a čekej, když... a tohle je obouruční meč, co? Obouruční, to nejde se štítem. Kejde nějaký luky, tohle to si vezmi, to nechci. To si taky vezmi. Kalhoty mám nový. Tady to si nechám, tam je 10 zdraví, snížení poškození ne. Okej, tady není vlastně. Tohle to prodáme. A boty si necháme a jo. To se taky vezmi. Dobré, prodáme všechny ty sračky, co tady máme na prodat nepodstatné předměty, ano, takže o, nějakých pár prachů z toho padne. Ne, to jsem nechtěl. Jdeme si překovat věci. Jdeme si překovat věci, aby jsme vlastně byli připraveni na ten velký boss fight, vlastně protože po tomhle už snad nebude. Jo, ještě jeden obchod tam bude, no. To je pravda. Hůrka. Krása. Ty jo, mohl bych jít sam podívat, ale... nejdřív to překovám, protože bych se pak vrátil, pes, vidím to. No ahoj, ahoj, potřebuji opravit vybavení, ty nemluv. Tak. Opravit. Opravit. Taky opravit, protože to je na sračky, ano. Jak jsem mohl zničit luk? Opravit, jo. Kalhoty mi taky oprav. A boty samozřejmě mi taky oprav. OK. Já si to nandám všechno na sebe, protože vím, že spousta věcí mi chybí. Ne, já mám vlastně na sobě všechny skoro. Aha. Dobrý. OK, já se zkusím schválně kouknout.
Jestli to je, vole, to je opravdu jak z toho filmu. Dancing Pony. Počkej, jo. Ne Dancing Pony. To nepřečtu. Aragorn zmizel. Tyjo, to jsou detaily, jo, on fakt tam není. Ta hra vlastně vypráví ten příběh podle toho filmu a knihy. Takže až budete vlastně někde tam, tak vlastně to bude přesně tak, jak to má být vlastně ve filmu. Nemůžu, já bych chtěl to říct, ale bez těch spoilerů, že? Tady vlastně můžete mluvit, počkej, s kým, že? Ty vole, no. To je nějaký ožralci. Aha, nemáte hospodskýho. Tyjo, to jsou jména, tyjo, no. Jo, jasný, to jsou vlastně takový občas, a tohle to jsem, tyjo, tady jsem chtěl jít, ale to nejde vlastně, no, to jsem, si pamatuju, že jsem jako malej, tyjo, jsem, no malej, ty vole, no malej, úplně ne, ale když jsem to hrál, tak jsem, tyjo, fakt tady bloudil a chtěl jsem všechno, tyjo, čekal jsem, já jsem nevěděl, že jsem dá jít cestovat do Fornostu, tak jsem tady chodil jako kokot a čekal jsem, jestli náhodou nezautočí třeba z křetí nebo něco. Nádhera, prostě nádhera. Tak, jdem do Fornostu a jdeme teda pokračovat. Tyjo, počkej. A to vidím ještě jak na 10 minutek a dostaneme se do boss fightu. Ale já to vidím tak, že tady to dneska dáme a panové zakončíme a příště bude finální boss fight. No finální, ale Fornostu, ne celá hry samozřejmě. To bylo dost krátký. Takže dámy a pánové, já si myslím, že tady to dneska zakončíme. Dneska to bylo zajímavé, dneska jsme viděli zlobry, viděli jsme krásné skřety, které jsme rozsekali na půl a... Jo, budeme pokračovat se příště, takže zanedlouho. No a... Takže nice. Já tady snipnu ještě jednou. Takže, děkuji za zhlédnutí dámy a pánové, v popisku máte pár velice zajímavých odkazů. Děkuji Tadoušovi za intro. Máte můj odkaz na můj Instagram, kdyby vás cokoliv zajímalo, můžete mi napsat, pokecáme. A nebo komu nevyhovuje Instagram, tak tam ještě facebooková stránka, kde jsou různé informace o kanále a tak dále. No a pak je tam ještě odkaz na můj Steam profil, kdybyste mi chtěli zaslat nějaký dáreček v podobě hry. Já vám ji natočím. A nebo si mě jenom přijďte a zahrajeme spolu. No a pak je tam ještě odkaz na kanál, se kterým spolupracuji. No a to by bylo asi zatím všechno. Děkuji za zhlédnutí, nezapomeňte jít hodně pomenačů, abyste byli jako Eradan. Nebo Aragorn. A choose.